Ty prachy dlužíš, tak mi je dáš. Zapomeň na to, já ti nic nedlužím. My teda dlužíš, ty čurko jedna. Co je tě? Ty, co to děláš? To by nikdo neřekl, že si na holky nemáš dovolovat? Co do toho montuješ, ty vole? Udělal, že se jenom montuju, mohlo to dopadnout mnohem hůř. Seber se a vypadni. Jsi jako chrápeš, nebo co? Seber se a vypadni. Jsi v pohodě? Jo, jen jsem. Nečekala, že zaútočí. Co to je zač? Chlápek, kterým se nelíbí, že odmítám spolupracovat. Ty jsi jim nějak pomoct? Čím bys mi pomohl? Můžeme tebe dohlínout, abys byl v pohodě. Příště si dám pozor. Překvapil mě normálně, bych mu to vrátila. Dobře, tak jak chceš. Kdykoliv se ozvi. To víš, jo. Co se tady stalo? Čusere, no jsme se bavili o tobě. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.